Dolného Kubína až do osmifinále mistrovství Evropy. Cesta, která pomalu, ale jistě směřovala neustále vzhůru. Postupně vystřídal všechny tři nejsilnější české kluby a všude zanechal výraznou stopu. Ve Slávii byl třikrát druhý. Se Spartou má titul a z Plzní hned tři. Musím říct, že to je velmi inteligentní kluk, fotbalista, který nad svou práci přemýšlí a není náhodou, že vlastně má na svém kontě vychytáno 100-0 v lize. To svědčí o jeho kvalitách a i na ten svůj pokročilý věk, aspoň to na mě tak působí, má pořád motiv a touhu se zlepšovat. V historické tabulce gólmanů s nejvyšším počtem vychytaných nul už se blíží ke stupňu vítězů. Jedna z nejlepších posil v dějinách západočeského klubu. Brankář bez sebe menších slabin, klidná síla plzeňské defenzivy, Matúš Kozáčik.